Tak měli jsme radost. Měli jsme radost, pořád známe dlouho a je to pro nás čest, že si tu můžeme zahrát. V té sedmičlenné já si myslím, že to bude někde kolem 2 let. Vlastně my jsme nahráli první album v sestavě, ve které jsme se potkali, to znamená 3 plus kytarista. A postupně při tom nahrávání jsme potkávali další kluky. A vždycky někdo přišel do studia, zahrál nějaký part, na který jsme pozvali a pak říká, abych se s váma chtěl zahrát naživo. A vlastně s náma zůstal. Jsme se pak smáli, že jsme spíš jako hudební hnutí než kapela. A takže vlastně asi 2 roky od toho alba nějak fungujeme v této sedmičlenné sestavě, odehráli jsme a teď jsme natočili druhý album. My jsme teď akorát aktuálně na šňůře k novému albu, který vyšlo 7. října, jmenuje se Vlčí srdce. Takže k němu jedeme Vlčí srdce Tour 2016. A teď nás bezprostředně čeká Ostrava ve středu, potom teda ve čtvrtek. Potom máme, co to teď máme, ono je toho moc, Pardubice a Ondro, kam jedeme teď? Jedeme Ostrava, Zlín. Nevím. Tak jo, bezprostředně nás čeká Ostrava a Zlín teď. Praha nás čeká 3. prosince, to budeme hrát ve Velký Lucerně. No musím, máme z toho obrovskou radost, že opravdu lidí chodí spousta, většina těch koncertů je vyprodaná, vypadá to, že i Lucerna bude vyprodaná. A dělá nám to hroznou radost, kolik lidí chodí, že znají písničky, že zpívají, takže to je úžasné. To byla náhoda, my jsme dostali nabídku, aby jsme napsali písničku k seriálu Všechny moje lásky a já jsem měl zrovna rozepsanou písničku. Já jsem vlastně jednu sloku a refrén a říkali jsme si, že to uděláme jako duet. A trošku jsem nemohl s tím textem hnout a právě mě hrozně inspirovalo, když jsem slyšel Janu v rádiu. A když jsme to pak měli hotový a bavili jsme se, kdo by to naspíval, tak já jsem říkal, no tak bylo by skvělý, kdyby jako Jana mohla, ale to samozřejmě jako je trošku nereálný. No a Martin Červinka, náš manažer, říká, hele, tak jí to pošlem a uvidíme. Poslal jí to a Jana řekla, že to udělá. Vlastně za chvíli byla na letišti, přijela, jeli jsme do studia, naspívala to a bylo to úžasné. No zbytek už by se nám sem nevešel, on je nás opravdu stádo jak jelenů, takže jsme to udělali v menší sestavě, takový komornější. My jak hrajeme na akustický nástroje, tak je to hodně variabilní a dá se to udělat. Jelen se jmenujeme podle první písničky, kterou jsme udělali. Když jsme právě ve třech jsme se dali dohromady na jam sessionu a tam jsme si padli do oka, začali jsme zkoušet a když potom byla potřeba pomenovat vlastně tu kapelu nějak, tak někdo z kluků říká, hele, tak se pojďte jmenovat Jelen, podle té první písničky. Já jsem říkal, tak to jenom přes moji mrtvolu, to fakt jako ne. Ale pak jsem o tom přemýšlel a došlo mi, že to je super název, no. Že vlastně už jenom, když člověk přijde na to pódium a řekne, ahoj, my jsme Jelen, takže to úplně nabije energii, to je dobrý, je to vtipný. Zaspíváme náš aktuální single, který se jmenuje Klidná jako voda.